Ahoj. Čtyři, výborný. Parádní reakce, hele, nemusíte se bát reagovat, jo, já nejsem na obrazovce. Takže ahoj. Ahoj. No kurňa, paráda. Hele, přátelé, já mám na vás takovou otázku, hned takhle na začátek. Prosím vás, kdo z vás tady dneska přišel v páru? Zhruba půlka. Super. Jenom můžete mi vysvětlit, proč jste se někteří z vás hlásili způsobem... Ty vole, to nevíš, nebo co? Ale já docela dlouho lobuju za to, aby se na základních školách vyučoval předmět komunikace s opačným pohlavím. Jo, protože upřímně řečeno, jako ti z vás, kteří jste se hlásili, tak... Kolikrát jste si třeba za poslední týden u toho vašeho partnera či partnerky řekli, že jste se na něho podívali a řekli jste si, proč to do prdele dělá? Denně, co? Já jsem pochopil, že muži a ženy uvažujeme úplně v jiných rovinách. Pochopil jsem to, když jsem před lety přišel do květinářství a přišel jsem tam se svým mužským principem. To znamená, co nejrychleji vypadnout s kytkou. Jo, a i když jsem předal veškeré potřebné informace k tomu, aby se mi to povedlo, to znamená, že jsem řekl, proč, pro koho, za kolik, takhle nakupujeme kytky, dámy, tak stejně se ke mně dostala nějakým způsobem otázka, no dobře, a dáme tam spíše lilie anebo gerbery? Já nevím, je lilie kapradí, to zelený okolo? Já vím, že vždycky je barevný uprostřed, zelený okolo, jako jo, dejte to tam. Ty vole, proč se mě na to ptá? Proč se mě na to ptá? Teď jako to je přece její práce. Za doktorem taky nepřijdeš a on se tě nezeptá. No dobře, a předepíšeme Lexaurina nebo černé uhlí? A nebo jestli jako máš takovýho doktora, ale... Jo, protože kdyby chlapi byli květináři, jako kdyby byli chlapi převážně, teda kdyby květináři byli převážně chlapi, tak co by se stalo? Chlap by přišel na směnu, ty vole, a ten by si předbalil na jeden den 100 stejných kytek. Hezky by přišel a teďka samozřejmě jako nejprve manufaktura, že jo, připravil by si ty papíry, vole, pak by si to všechno nařezal, vole, pak jenom, OK, stopky. Yes, dneska o 16 vteřin rychleji než včera. A pak přijdeš ty a zeptáš se, a proč tam nejsou gerbery? A chlap, ty květinář, odpoví, a není to jedno? Stejně to zhyní je další. Ale já jsem si říkal, že nebudu tak hloupě kritizovat a že vlastně, že bych měl přijít s nějakým řešením. Takže já jsem vymyslel dva ultimátní komunikační vzorce, které by se mohly vyučovat na základních školách. Začneme tím mužským, takže dámy, prosím vás, dávejte teďka pozor. Teď pochopíte, co muž myslí tím, co říká, jo? Skutečné Y se rovná řečené Y. Já vím, bylo to moc rychlý a... Ještě jedno, jo, dámy. Skutečné Y se rovná řečené Y krát mužský koeficient, který se vlastně pohybuje od 0,5 do 1,5. Záleží na tom, jestli přeháníme, anebo zamlčujeme. No, jednoduchý jako facka, přímočarý. Uvedeme si nějaký příklad. Přijdeme za ženou a řekneme, lásko, pojedu na prodloužený víkend s klukama do hor. Jo? No, tak krom toho, pánové, že jsme si tady touhletou hláškou podřezali vlastní větev a ten víkend nám bude ještě hodněkrát vyčten, tak dámy, jo? Tak nějak cítíte intuitivně, že tady se asi nebude přehánět. Ale něco zamlčovat. To znamená, že automaticky násobíte 1,5
A docházíte k výsledku, že prodloužený víkend skutečně může trvat 6 dnů. No a pak nejsem překvapená, když přijde pozdě, že? Nebo nepřijde. Hele, tohle je jednoduchý. Tomu bych věnoval třeba v 5. třídě 2 měsíce. Ten druhý vzoreček je trošičku sofistikovanější. Tedy hlavně mladší ročníky, pánové. Skutečné x se rovná minus řečené x plus a minus b to celé na druhou. Přičemž to a a b někdy prostě nemáte šanci poznat. To vám má dojít. Z toho, jak to řekla. A před kým to řekla. A v jaké části měsíce to řekla. Ano, ano, skutečně můžete tam vložit stejná slova do tohoto vzorečku a mít úplně jiný výsledek. Já skutečně nevím, jakým způsobem, jako co po nás někdy vlastně dámy chcete. Jo, protože já samozřejmě na první pohled to vypadá jako, že tomu všemu rozumím. Ale musím se přiznat, že můj poslední vážný rozhovor s mou přítelkyní pro mě nedopadl úplně dobře. Teď je to moje manželka. Jsme spolu se zdaní 253 dnů. Počítám každý. A jsem šťastný. Ne, dělám si srandu. A teď z čeho, že? Hele, ne. Jako, pojďme si teďka vzít ten konkrétní příklad. Já jsem takhle jednou ležel na gauči. Už to je někdy špatně, že, pánové? A moje žena se chystala na sraz ze základní školy. A oblíkala se. Já jsem ji pozoroval. A najednou ona za mnou přišla. Stouhla si takhle přede mě a udělala... A já říkám, aha, ok, takže teďka chce slyšet můj názor, jsem rádce, dobře. Tak jsem se na ní podíval a říkám, no, dobrý. A ona udělala. A šla se převlíct. A říkám, do prdele, tak co jsem teďka udělal, vole? Je tohleto jeden z těch večerů, který skončí pláčem? Mím? A nevíš. Převlíkla se, přišla, znova si přede mě stoupla a udělala. Už ta intonace mě trošičku jako vyvedla z míry, ale říkám, ok, tak... No, teď dobrý? A znova se šla převlít. Já říkám, ty vole, tak co to... A pak jsem si vzal ten vzorec. A říkám, minus řečené x. To znamená, to neznamenalo, že chce slyšet můj názor. Ona chce slyšet její názor. Pánové, jestli to nevíte, ty vole, tohle mi ušetřilo tolik času a energie. Protože já jsem si jenom počkal na to, až jako přišla a ona udělala A říkám, no je to dobrý, ale něco tomu chybí. A ona, že? A pak samozřejmě jenom čeká, že ona sem tam přijde a udělá a ty no tohle ne, a ona že? Odejdeš a už si jenom počkáš na to a no to je ono, a ona že? Děkuju. Hotovo. Jo a tak skutečně, jako já si říkám, ty vole, jako k čemu mi je, že vím, že chemicky se řekne sůl NaCl, když nevím, co mám říct, když ji zapomenu koupit. Protože ve škole nás učí tolik píčovin. Prehistorii škrtám, ty vole, do jednoho měsíce. Středověk, ty vole, ten jsme probírali, kurva, 7 let, vole, nebo já nevím, jak dlouho jsme tam zůstali. O komunismu jsem se nedozvěděl vůbec nic, ty vole. No tak je pochopitelně, že jo, proč by soudružky učili o sobě. A proč by jako jednoho dne přišli, tak dneska si otevřeme učebnici, no a povíme si něco o tom, jak jsme vám to tady dojebali.
Takže skutečně, já si říkám, tady tohleto by se mělo vyučovat na základních školách, protože tohle budeme potřebovat celý život, ale nikdo nás to neučí. A tak pokud se mnou souhlasíte, tak udělejte pořádnej bordel, ať nás slyší až na to ministerstvo školství. OK? Myslíte si to? Díky moc, hele, a já se rovnou nabízím do pozice garanta tohohle předmětu. Díky. Mé jméno je Radek Petráš. Čau.